da źle. Ma ta dalsi pokraczowani. Takže co teda máme za úkol? Eliminujte dva soupeře na farmě. Přineste primární zbraň. Jo, OK. Přineste kořist v hodnotě 80 tisíc. Že to někoho najde, nepůjdu sám. Always. Nějaký nováčci, jo? Tak doufám, že mi to půjde, no. Jsme tady, takže já musím na farmu. Jenom nevím, kde je farma. Jednou jsem si moc přišel na cesty. Ani zbraní dobrý. No, FK je to rychlejší. Něco důležitýho. Třeba bych ještě jednoho sejmout. A předpokládám, že už tady asi nikdo nebude.
Tady taky koukám, že už nic. Je vybrakovaný všecko. Tak jdeme dál, jdeme dál. Doufujeme, že tu farmu myslí jako tady na té mapě zabít. Ještě jedno hajzlika. Jo, někde to žije. Už to vybrakovaný.
je to celýho. Únik, jasný, kde je tamhle únik? Co ty tady máš? Tohle střelovačka, ta by se dobře jako hodila. Ale nemám to kam dát. Ale je batl. Málo místa. Škoda, škoda tyhle. Teď jenom neumří. Jsem neviděl. Zrovna mi to přiběh. Zrovna mi to přiběh. Ne, tak to jsme měli štěstí, ty vole. A dobrý, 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 dobrý. Já mám škoda, že nebude větší batoh, no. Poremčenová mapa Vajle, jo. Thank you.
že to bude stačit. Zatím budu muset čekat, jo. Dobře. Jenom za 10 000 jsem vzal kontraband, jo. Tak já jsem připravený. Já mám škoda, že mám manička ty batůžek, no. Maximálně 20, no. Tady ty větší prostě ještě nemám. Si to musím odemknout. Ještě ho tady ty jako úkoly, aha. Už tak. Dostal. Prášok dostávám, jo. Dobře, takže jdem to tady. Takže založíme nový tým. Počkej, nechci jít sám, ty vole. Takže kontraband ještě za 70 tisíc. Hustý.
to se nedá jako vycouvat, jo. Ty vole. Tak to dobře, já jsem sám, hovědičky, já jsem sám. Ježišmarja. Já myslím, že mi to někoho najde. Jo. Aha, takže mi to hodilo jako by skava. Jakoby skav, já jsem chtěl prostě plnit úkol. Já jsem se nevšiml, že bych to napsal, jako že bych měl být skav nebo něco takového. Jo, tady jsem pořád u sílama. Tohle to je mnohem větší mapa. Jo, takže to je farma, není jako na farmě, ale farma je jako by ta mapa, a? Takže ne, tady to musím splnit, ještě těch 70 000. Nevím, že co je tak hodnotnýho, to je. Jo, mi to zase dává do role skava, jo.
Jo, nahoru nemůžu, aha. Tak, co tady máme? Tak, čekám, kdyby tady teď sejme teda. Enemy spotted. Čo som sa lepil? Zaskoval. Najdeme to někoho? Ne, najdeme to někoho. A ah, dobrý. Mám tady. 15, 15 level, super.
Jo, kooperace, když lidí tyva po Discordu, to bylo ideální. Když takhle s náhodnýma hráčema. Kde jsme? Tady jsme. Jo, teď hraju normálně za sebe, super. Potřebuji něco hodnotného. Tady něco hodnotného není. Střílí. Něco hodnotného, něco hodnotného. Já si musím zapnout Discord. Můžu takhle. Doufám, že mě kvůli tomu zabijou. Ach, ty sráči jeden. Máš něco u sebe hodnotného.
Tak, přišli jsme v jednoho hráče. Jo. Snad nás se nikdo nepřekvapí. Hezky do kopříku náboje. No, tam se pěkně střílí, no. Pojď dolů. Nikoho nevidím.
No i komme, bare. Kde je kdo? Ty okna mě tady docela hodně serou, tyjo. Vůbec tady jsme krytý.
Chyba jsem vzal aktiv od toho vadu. Teď by to chtěl nějakou zbranicu. Nejde na sadě. Jo, tam už je zásobník, aha, dobře. V tom případě tady je zásobník, kde potřebuju. Stačí dva a pusté ten rem vevnitř. Thank you.
Doktor. Zkusíme ještě jednou. No dobře, nás oběhli, no. Tam jsem měl dva proti sobě. Budeme 4 místo 3. Tak, jdeme rovnou sem. Nebudeme se zdalovat od skupiny. Máme pak větší šanci přežít. Tady máme. Prostě střílí bez mě, ty vole. Toho moc jako není, no. Může by něco? Poleťák, ty. Vole za 800, jako.
materiály dátem a pak strašit to někdo jiný. Fighting with bots? It's people. No někoho hledaj, já to asi nebudu. No to je to za 4000, to je hezky. To je dobrý bludiště, ale jako, já myslím, že to má víc východu. Musím hlavně přežít. Jo, můžeme jdeme sem, jasně.
can we go to artificial lake? 50 plus. Takže něco jsem ukradl. Jsme někoho nezabili, ale plníme úkoly. Tak, 32 000, jo. Musíme tady hromadě zbraničky, zbraně hezky. Wow, už se nám je takovou rymku. I tady to jo. Lockdown zone a fiber zone. Tak uvidíme, jak vám je to sem dál. Hráči, že na té mapě jsem poprvý, takže absolutně nevím, kam jdu. Hlavně tady nemám vlastně žádný úkol, no, na tady té mapě, otevřenej. Já jsem to měl na farmě. Tak já se budu držet vás, protože absolutně nevím, kam mám jít.
Dobře, tady to je převážně v přírodě. To jsem byl jakože na ránu, jo. To je dobrý. Teda se tady něco projít, prohledat. To je pravda, že ne. Počkej, to jako necháte bejt, jo. Volat, oni jsou tak daleko. Počkej, čekajte, čekajte, čekajte. Tady to zajímavého vrkovnice maximálně. Ono se střílí někde po pravé straně. Kam dát, tady to je docela veliký. To už to nemám kam jako dát, tady to. No to kam dát, sorry. Takže já jsem plnej, takže pro mě to tady jako hasne. Co se hodilo, no? Hmm.
Przypadam sobie, to tam dobrze strzeli. Może to nawet nikt nie. To jsme, jo tady. Někde nad námi. Bylo dobrý granát, no, ty jo. Říkám, že někde nad námi, jo.
Halo, halo? Zda. Ahoj, co pak hraješ? Jo, Arena Break, a koukám, ale chci se přidat, já mám takový menší fan. Na tom, na skamu. Tam. Když přijdeš jako jediný chlap, tak jsou tam tři hlady ženský a to skoro na ty a tancujou. Dělat třeba video. Čeká, kdy mě teď zabijou. Haha, probíš. Ty vole. A nevím odkud ty to přilítlo. Sniper? Asi nejspíš nevím. A jaký to je? Já se teďka můžu už zeptat. Je to top, je to jsem jako Tarkov. A bez cheatu? No jo, poněvadž je to teď otevřená, nebo uzavřená beta. Tak... A. Kurva. Ale když budeš chtít nějaký voraz, tak se jo, přijď nám. Jo, já přijdu tam za vám, já to tady ukončím a... Že jste tak mě tady zabili. Hned jsem tam u vás. A jo, promiň, já jsem si tě vyrušila, tak takhle se omlouvám. Ne, to si nevyrušila, jsem čekal jenom, kdy mě se mu, protože dva zabil, čtvrtý utekl ode mě pryč a tam zůstal sám a slyšel jsem, jak tam tři lidi pobíhají někde a nevím, nevěděl jsem kde. Aha. A dostal jsem headshot. Od někud, ani nevím odkud, tyjo.